Vítězný ten rozdílový gól padl z penalty po ruce Jana Bořila. Penaltu proměnil Srb Miloš Bosančič. Podíváme se na to, přestože Jan Laštůvka trefil stranu při svém skoku, ale Bosančič pak slavil gól přímo u tribuny Sever. Ještě tam si něco vyříkával s fanoušky a taky to pěkně schytal. Přilétla na něj, nebo směrem k němu i dýmovnice dokonce. Tak se zeptám, kluci, vás, jestli musí hráč přemýšlet nad tím taky, kde to slavit a jak to slavit, vždycky ten gól. Vždycky lepší slavit před svýma fanouškama, než prostě drážit fanoušky. Dobře, ale oni měli fanoušky 100 metrů. No, říkám, tak stalo se, co se stalo, tak tady je vidět ta reakce prostě. No. Všichni byli nervózní, to bylo vyhecovaný, to byl už moment prostě v zápase, kdy vlastně, když se viděl, že to je na 2-0, tak už předtím tam byly prostě momenty, kdy se to hádalo a kdy prostě ty emoce na tom hřišti jsou. Tak Bosančič prostě taky byl věc, on je taky, ještě mu tam dali, myslím, před tou penaltou prošel, že jo, takže to je takový, to k tomu fotbalu patří a tak si tam stoupnul, něco udělal, abych to prostě, to je fotbal, to se stane na hřišti a jak bych dal, abych to nějak neřešil. Jako. Jo, mně se to líbí. A ty jsi, samozřejmě, ty jsi byl třeba provokatérem, že jsi tohle to vychutnával směrem k fanouškům? Ne, to já jsem provokátor určitě nebyl. Ne, nebyl? Vůbec. No a co jsi chtěl říct? Já jsem spíš tohle, já jsem spíš diskutoval většinou s rozhodčíma, jo, takže když jsem... Ostatní slavili gól a ty si šel si to vyříkávat. No, spíš jako ty situace, které posoudil jako faul a já jsem si myslel, že třeba nebyl, nebo naopak na mě faul, který neposoudil faulem, tak vždycky jsem jako měl takový emotivní jako zkrat, ale dal mi žlutou kartu a už jsem se s ním nebavil. Všude na světě, když dáš góla, slavíš ho před kotlem jako toho soupeře, tak ta reakce bude stejná. To je všude. To by bylo všude. Honzo, vyříkávali jste si to s Bosančičem nějak po zápase? S Bosančičem se moc vyříkávat nedá, protože to je blázen úplně. Ale já jsem na něm viděl, že ten zápas ho chyt, že ho bavil. Protože on jako, když to má takhle, že ho to baví, tak je fantastický fotbalista. Tady zrovna v tom včerejším zápase to tak bylo. Tady ta reakce po samotným gólu, tak ta samozřejmě byla jakoby zvláštní. Naštěstí nepřetáh ten dres ještě přes hlavu, a protože ho má malej. Že mu to nešlo, no, ale jinak jako bylo vidět, že chce být na tom hřišti prostě tím lídrem, že se snaží strhnout to mužstvo. Myslím si, že i všechny ty věci, které tomu předcházely, ty emoce, všechno, tak to bylo z jeho strany tentokrát docela kontrolované, až možná na tu poslední situaci tady po tom gólu.